Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na novou ediční řadu nakladatelství Josef Vybíral jménem Erb, kde vyšly zatím dva evropské komiksy, Děti z Montmartu a Asgard, a jejím cílem je tady vlastně přinášet Evropu v tom původním velkým formátu a v takových těch jakoby původních žiletkách, jo. Čili je to koncipovaný podobně jako Modrá krev, ale víc pro fajnšmekry, kterým vadí ten zmenšený formát a který nemají problém si trošku víc připlatit. Děti z Montmartu je uzavřený příběh, je to jedno album. V Asgardu máme první dvě alba tady tohoto cyklu a jakoby jeden uzavřený příběh. Celkově ty komiksy mají pevnou vazbu, mají kvalitní papír, jsou fakt jako hezky udělaný. Já jsem od Josefa Vybírala předtím četl jenom český komiksy. To zpracování je hodně dobrý. Děti z Montmartu napsal Patrick Pruň a je to takový asi francouzský Bylo nás pět. Jo? To je věc, která mě jako neustále tanula na mysli, když jsem to četl. Děj se nám odehrává začátkem 20. století na Montmartu, což je v té době chudinská čtvrt Paříže, vlastně velký travnatý kopec, kde jsou sem tam jako nějaký bažiny a blata a pár dřevěných baráků pro ty nejchudší. No ale protože se Paříž potřebuje dál rozšiřovat, tak se tam začínají objevovat developři a jak jako by chtěli ideálně to tam skoupit, tu chudinu vyhnat a začít tam stavět. No a v těchto kulisách je zasazený ten příběh party děcek, který tam bydlí, vyvádí různý alotria, a jejich jako osudy jsou částečně ovlivněny tím nuceným vystěhováním. A jádro toho příběhu je o tom, že se dostanou do konfliktu s jedním tím jakoby developerem, seznámí se s jeho synem, který ho ten tatík drží tak jako zkrátka, a začínají se tak trošku jako kamarádit, nekamarádit, a něco mu jako čmajznou a způsobí to velký skandál. A Děti z Montmartu jsou prostě takový strašně fajn klukovský dobrodružství, jo. Je to hrozně připomínalo tu epizodu toho Bylo nás pět, jak se tam postaví za městem baráčky z těch krabic a pak je spálí. Tady jako nic nepálí, ale mělo to ten klukovský duch, kdy prostě vyvádí vylomeninu, která se jim trošku vymkne z rukou, přeroste to v něco většího. A celý ten komiks je vlastně dělaný tak strašně nostalgicky. Patrick Pruň to napsal a nakreslil podle vlastních vzpomínek. A ten komiks má fakt jako nádherný barvy. On to kreslí tak jakoby vodovkově a skoro z každého panelu na váš čiší nostalgie. Ty barvičky jsou jasný, rozpíjí se to, vždycky má vzadu nějaký takový ty rozpadlý domečky a fakt to má jako takovou tu krásnou atmosféru, které si zavzpomínáte na dětství a na to, jak jste s klukama pobíhali po venku. Alotria jsou zábavní, ten příběh jim hezky odcípá, že je to docela škoda, že to má jenom jedno album, protože bych si klidně tady s tou partou přečetl nějaký další dobrodružství. Co mě možná trošičku vadilo je, že samotný Montmartre je v sousedství toho Montparnasu, což byla taková ta čtvrť těch bohémů a umělců. A v tom komiksu je prostě narvaných hrozně moc slavných jako men, jo? Že tam prostě scházejí ty malíři, kolikrát tam je nějaký rozhovor, nějaká narážka na někoho slavného, podle mě jenom proto, aby v tom komiksu byl, moc to tomu příběhu nějak nepomáhá. Kromě jednoho, podle kterého se ten komiks jmenuje i v originále, který si právě založil kariéru na tom, že kreslil takhle jako děcka z těch chudých čtvrtí. Ale to je drobnost, ten příběh odsejpá, je takhle jako fajn a pokud hledáte něco klukovského a máte rádi Bylo nás pět, máte rádi knoflíkovou válku, jak si myslím, že tohle by vás mohlo bavit. Ty postavičky jsou tady dobře napsaný, je to vtipný, místo je to tak jako správně klukovsky dobrodružný a fakt jako jsem si to užil a mám z toho komiksu prostě strašně příjemný pozitivní pocit. A potom tady máme Asgard, který mě naprosto nadchnul. Píše ho Xavier Dorison, od kterého už tady vyšlo několik komiksů u krve. A tenhle ten mě přijde jako suverénně nejlepší z toho, co napsal. A doporučil bych ho určitě všem, kterým se líbí komiksy se Zaklínačem. Byť tohle to jako o mnoho levelů vejš a asi i fandom Hellboye. Byť není to tak atmosférický a přece jenom to trošku pracuje s těma mýtama jinak. Název může být lehce zavádějící, jako nečekejte tady Asgard ve smyslu sídlo bohů a komiks prostě o tom, kde se Thor rube s někým. Asgard je tady jméno hlavního hrdiny, který se narodil ve vikingské společnosti jako mrzák a podle tamnějších jako zákonů a zvyků by měl být ideálně odnesen do divočiny a zabit. Ale otec to úplně nedokázal a Asgard si vyrobil železnou nohu a žil tak nějak jako v ústraní od ostatních. A protože věděl, že je vyvrhel, tak na sobě odmala pracoval a stal se z něho obávaný válečník a lovec monster. Ale protože ví, že ho společnost jako nikdy úplně nebude brát a vždycky se na něho budou dívat skrz prsty, že je mrzák, tak je hodně takový jako odtažitej, je hodně takový drsnej a místy mě fakt jako připomínal Geralta ze Zaklínače, jo? Jako vzhledově je podobnej, povahově je to takový třeba spíš Kratos z God of War.
Jo, dobrý, není tak úplně drsnej, ale víte, co si představit. Tenhle komiks má dvě alba, je to vlastně jeden uzavřený příběh a točí se kolem toho, že vesničky v nějakým zálibu začíná terorizovat kraken. Obrovský podmořský monstrum, kterým tam potápí lodě a vikingové díky tomu nemůžou vyplout na výpravu. A loupě trabovat a díky tomu se bojí, že nepřežijí zimu. A aby s tím jako něco udělali, tak si místní jarl pozve do svých služeb právě tohoto Asgarda a za úkolu jeho, aby krakena zabil. K němu se přidávají nějaké jako další vedlejší postavičky a brzo vyplouvají na Drakaru, aby se teda s tou jako potvorou utkali. A je to naprosto výborný. Zaprvé to krásně funguje z hlediska charakterů. Jo, kdy máme tady fakt různorodou skupinku, takový ten hlavní odtažitej drsňák, dobře, ten je trošku klišoidní, máme tam vlastně svobodnou otrokyni, na kterou ta společnost taky jako kouká skrz prsty, máme tam válečníka, máme tam spíš jakoby takovýho pobožnějšího muže, který ale zná perfektní okolí a dělá jim průvodce, máme tam majitelku lodi a všechny tyhle ty postavy dostanou svůj prostor, mají svoje důvody, proč dělají to, co dělají, mají svoje postavení ve společnosti, který se tam reflektuje a během toho příběhu se vyvíjí. To je na tom to úžasný, že to fakt není jenom tupá rubačka, kde by celý dvě alba naháněly příšeru, ale fakt se s těma postavama pracuje. A když někdo třeba umře, tak vám je to líto a už k té postavě máte nějaký vztah. Jako za to palec nahoru, většinou to tady v tom žánru není úplně běžný, že by byl tak jako velký charakterový vývoj. A týká se to všech. A to tady Dorison zvládl dokonale. A jsou to fakt úžasné postavy. A druhá věc je samotný lov na tu příšeru, který má mnoho poloh. Začíná to vlastně tak trošku ve stylem Moby Dicka, kdy Asgard je takový kapitán Achab a je hrozně odhodlaný obětovat všechno tomu, aby tu potvoru dostal. Samozřejmě se jim to trošku zkomplikuje a to, že začíná to jako velká třeba námořní bitva, pak se to rázem zvrtne v boj o přežití na pobřeží a třeba v druhém albu to začne připomínat horor. Jo? A jsou tam scény z podvodních jeskyní, který mají perfektní atmosféru. Ta potvora prostě po nich jde pod tou mořskou hladinou, snaží se na ně zhodit šutráky a ten komiks fakt jede na mnoha frontách a vůbec netušíte, co na vás vyvalí dál. A ten kraken, to podmořský monstrum, fakt dává těm hrdinům pořádně zabrat a vám vlastně vůbec není jasný, jak to dopadne a co se s ním stane. Jo, a jak tenhle ten lov postupuje, tak se mění právě i chování některých postav v závislosti na to, co se děje. Některý v tom vidí hněv bohů, některý v tom vidí zase něco úplně jiného a prostě je paráda to číst. Kresbu tady dělal Ralph Meyer a tam je přišla, že není tak jako úplně vymazlená jako u ostatních francouzských komiksů. Jako není to ten kreslíř, který by si jako hrál s každým detailem. Je to tak jako někde na pomezí Evropy a Ameriky, ale k tomu příběhu sedí, je taková jakoby správně drsná a jakmile dojde na ty akční scény, tak jsem přestal řešit, jako jak je prokreslená která postava, ty mu odcípají, ty mu naprosto fungují a užil jsem si to. Takže za mě je tohle po všech ohledech skvělý komiks, je to perfektní hon na příšeru, je to perfektní práce s postavama a je to i perfektně zasazený do té severské společnosti, kdy se tam kolikrát řeší to, jak je osud člověka vlastně daný společenským postavením, řeší se tam to, jak věří v bohy, jak by se měli chovat, je tam určitá taková ta osudovost, která je pro tyhle ty příběhy typická, ale fakt z tohohle jsem byl nadšenej. Takže Asgard rozhodně doporučuju. Děti z Montmartu, ty jsou jako fajn, ale záleží, jestli máte zrovna náladu tady na takový jako nostalgický klukovský vylomeniny. To je z dnešních komiksových bublin všechno. Rozhodně sledujte Josefa Vybírala, protože bude vydávat další francouzský komiksy a má vydání moc hezky. Obě dvě ty alba jsou fakt jako povedený. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.